Já vás zdravím, milí přátelé. Akorát se nacházím v dolní části Václavského náměstí. Jedu tady na speciálním elektrokole od Pražských služeb. A jak už jsem napověděl, tak dnes mě čeká třetí směna u Pražských služeb. A bude specifická, protože budeme vynášet koše. To, co jsme všichni dělali jako děti. Tak, teď to napálím. Čau. Čau. Kuba. Ahoj. Standa. Těší mě, Stando. Tak, co mi dneska čeká? No, čeká tě to, že se tady budou vysypávat koše. Aha. Tomu nám slouží tohle vozidlo. Že? Jasně. Tam se toho předpokládám vejde docela dost a ono těch košů asi taky nebude úplně málo. To určitě, že? To určitě. No, tak jo, tak jdem na to. Já sundám helmu a teda. Můžeme vyrazit. Tak já hodím tohle dozadu, jo? Tak. Tak. Že tady ty dva nejdřív, jo? Jo. A i když tak, jako... Takhle to... A i když vypadá, že je jako relativně prázdný, tak ale jde? Musíš ho stejně zvednout, aby viděli, že to vysypá. Jo. Jo. A takhle to vysypeš, jenom to obrá... Tady to chytneš jenom za ty ručky. OK. Pokud ty jsi do toho nějak bouchal? No to jenom ne, tak nakloníš. No, okay. Dobrý, vrátíš zpátky. A vlezeš zpátky do auta. A fakt, jede se dál, tak to je dobrý, to ani nemá smysl možná zalízat do toho auta. To ještě přijde. Ty jsi z Moravy? Jo. Jsem byl vyslaný normálně sám? Hm? It's my precious. It's my precious. Good. Hi, Gus. Jak to jde dneska? Dobrý. Hodím to tam? I am master of cleaning. Have a nice day. Já jsem pečlivý. Brazil, Portugal. Oh. Děkuju moc. Za hezký den. Taky. Ať se jí odpad. A justý. Se tak připadám jak v nějakém filmu. Tak teď ty. Já jsem teďka makal. No je, tak se taky ohejbá, jako nemůžu to všechno odřít jenom sám, že jo? Ten beru já teďka, jo? Dobrá. A nebo si střihnem. Kámen, nůžky, patu. Tak ty, tím nic neuděláš. Chlapi, zastavte mě tady, prosím. Tady mi zastavte. Proč? Vy to nechápete? Ne. Tady je prostě bucher, CityCat. Dneska všichni chtějí Teslu, ale tohle je to pravý elektro. Mějte se, chlapi, mějte se pěkně. Mějte se, čau. Ahoj, malička. Otevřený. No nic. Tak jde. To je petelice. Pražské služby AS je něco jako Wayne Enterprise. Prostě mají velice zajímavý vozový park. Já si vlastně připadám jako Bruce Wayne. Teď už jenom prostě to tlačítko, který odemyká tu Batcave. Hey! Já se tímto s vámi loučím, protože moje šichta u pražských služeb skončila, ale nikde není psáno, že se třeba ještě nikdy nemůžu objevit. Bylo to rozhodně obohacující, edukativní a pro vás mám jedno heslo a to cítíte odpad. A já jdu za zábavou.